Milí diváci, náš pořad Bible pro dnešek dnes otevírá novou etapu, ve které budeme společně studovat nové téma. Zatímco v předchozích 13 týdnech jsme byli v závěru téměř Bible a otevírali jsme list židům, tentokrát bychom vás chtěli pozvat na začátek Bible do knihy Genesis. Do knihy, která je základem nejenom Bible, ale vlastně přináší ta nejklíčovější témata pro pochopení biblické zvěstí. A věříme, že i tahle velmi stará kniha bude pro nás všechny inspirativní a osloví nás i do dnešních dnů. S novým tématem je tu s námi také nový host, a tím je dnes můj milý slovenský kolega, kazatel Pavel Moudrý. Pavle, vítám tě a jsem rád, že jsi tady s námi. Děkuji, pěkně krásný den, prajem. Pojďme tedy společně otevřít knihu Genesis, protože to u nás budeš provázet. Ale možná dříve, než budu číst první text, bych se tě chtěl zeptat. Vůbec kniha Genesis, jaký ní máš? Vztah ty, co pro tebe znamená? Už samotný ten názov e, nám napovedá, že se jedná o knihu počátkou zrodení a vzniku. A pro mě je to velmi důležitá kniha, protože keď si představíme existenciu ľudstva jako cestu, tak Genesis nám udává náš štart. Kde jsme začali? A keď víme, kde jsme začali, tak víme lepšie pochopit, kde se teraz nacházíme, kam směřuje náš cíl. Výborně, pojďme tedy začít společně číst. První text bude vlastně hned z počátku, protože budeme mluvit o stvoření. Jsme na začátku v prvních dvou kapitolách a já bych přečetl kousek z první a kousek z druhé kapitoly. Na počátku stvořil Bůh nebe a zemi. Země byla pusta a prázdná a nad propastnou tůní byla tma. Ale nad vodami vznášel se duch boží i řekl Bůh, buď světlo a bylo světlo. Viděl, že světlo je dobré a oddělil světlo od tmy. Světlo nazval Bůh dnem a tmu nazval nocí. Byl večer a bylo jítro den první. Ten text potom samozřejmě pokračuje, celá zpráva o stvoření. A v druhé kapitole potom čteme ještě. Tak byla dokončena nebesa i země se všemi svými zástupy. Sedmého dne dokončil Bůh své dílo, které konal. Sedmého dne přestal konat veškeré své dílo. A Bůh požehnal a posvětil sedmý den, neboť v něm přestal konat veškeré své stvořitelské dílo. To je podle mě velmi známý text, ale hned na začátku je patrné, že v tom prvním verši je položený důraz na slovo Bůh. A vlastně o Bohu se mluví pořád v první kapitole, ve druhé. Zkusme tady začít tím, když budeme studovat ty dvě kapitoly, co nám říkají o Bohu, co se v těch prvních dvou nebo jaký obraz tam můžeme najít Pána Boha. Uh -huh. uh, Pán Boh je naozaj velmi klučový a já bych si dovolil povedat, že možno to není ani tak správa o stvorení, jako správa o uh, My si můžeme všimnout ně na začátku, že v první kapitole je Pán Boh oslovovaný alebo pomenovaný nějakým způsobem jako Boh. A v druhé kapitole od toho čtvrtého verša už je to hospodin Boh. Takže už tu vidíme určité náznaky, určité zmeny. V té hebrejčině to, co máme jako boh, alebo v češtině bůh, tak to je elohim. A tento tvar vlastně vyjadruje um, takou transcendenciu Pána Boha. Že on je nekonečný, velmi mocný, stvoritel celého vesmíru. A skutečně i ta prvá kapitola, ona preběhá v tom stvorení úplně od začátku až do konce a naozaj popisuje Pána Boha jako toho mocného stvoriteľa. Naopak v tej druhej kapitole, tak tam oveľa bližšie uh, sa ta kapitola dotýka stvorenia človeka. A trošku více je tam rozoberaný ten šestý stvoritelský deň. A zrazu tam k tomu Elohim sa pridáva Božie meno Jehveh alebo Jahve. A to právě ukazuje na tu imanentnou stránku Pána Boha. Na to, že člověk pochádza z jeho růk, že on nám vdýchol ten dých života, on způsobil naši existenci, že je to Boh blízký, Boh vzťahou. Děkuju. To je tedy to první klíčové slovo, které se tam opakuje. A ono je zřejmé mnohostů, už tady, když jsme otevírali starozákonní textina, vždycky připomínalo, že to, co se opakuje v biblickém textu, to je zdůrazněné. Tak když jsem si pročetl tu kapitolu, další takový klíčový pojem, který se opakuje, je to vlastně jakýsi refrén, kdy Bůh hodnotí a viděl Bůh, že to je dobré. Eh, co to stále zdůrazňování toho, že věci byly dobré, no, proč tam je? Co nám to chce říct? Uh -huh. eh, dobré, ve je to slovo to a ono zahrňá v sebe dva aspekty velmi důležité. Jednak dobré z hlediska morálky. Morálně dobré. Ale ono je to aj z hlediska estetiky. Teda krásné. Ne? Čiže to je nádherné na té biblické reči, že tam vlastně sa nedá oddělit morálně dobré od toho esteticky dobrého, krásného. Čiže pro nás je to velmi důležité, protože pán Boh vlastně stvoril svet ako hmotný svět. A aj to hmotné je dobré, či už po morálnej, tak po tej estetickej stránke. Nee, neexistuje tu priestor pre nejaký dualizmus euh, dobrého duchovného a zlého tělesného. Toto Biblia od začiatku vlastně odmítá. A my by mohli teda říct, že všetko, čo pán Boh stvoril, bolo dobré ako z morálneho hlediska, ale je krásné. A takisto aj nám dal ten cit, ako pre morálku, tak aj pre tu krásu, pre vkus. Jo, takže Pán Bůh je estét vlastně velký. On se představuje jako umělec. Uh -huh, uh -huh, děkuju. Eh, když jsme četli ten text, tak to začíná Bohem, jak všechno dělá dobré, a pak to vrcholí sedmým dnem. To je známý text a ten text říká, že je Hospodin ho požehnal a posvětil. To, co mi tam vždycky překvapuje, že tady to ještě není vůbec zahrazeno do kontextu nějakého nařízení uh -huh. ani zákazu. Proč podle tebe v té zprávě o stvoření je položený ten důraz na jedinečnost sedmého dne? Člověk byl stvorený v šestý den, muž a žena. Tak o tom pojednává prvá kapitola. V druhé kapitole se dozvedáme, že přece jen, i když byli oba stvorení v jeden den, tak mezi stvorením muža a ženy existuje nějaký časový priestor, který my nevíme úplně přesně specifikovat. Ale každopádně zostáva jasné, že šestý deň nebol pre člověka úplným dňom. Prvý celý deň pre človeka, muža a ženu je ten sedmý deň. A mne sa tam páči na tom práve to, že keď je napísané, že Pán Boh dokončil svoje dielo, tak ono sa to dá preložiť úplně dokončil. Tam je intenzívny tvar to znamená, že šestý den ještě nebylo všetko dokončené, aj keď už byl člověk stvorený. Existuje něco, co bylo dokončené ten 7. den. A to byly tie vzťahy. Protože to byl den, který mali naplnit vzťahmi muž za so ženou a oba muž a žena, jako člověk so svojím stvoriteľom. Jaké existují možnosti sdílet křesťanské hodnoty? Co třeba korespondenční kurzy? Středisko korespondenčních kurzů nabízí nově online kurzy, ale samozřejmě je možné stále studovat tradičně prostřednictvím pošty. Pomůžete nám s propagací kurzu Impulzy života? Jednou z možností je vložit pozvánku ke kurzu do schránky svých sousedů. Samozřejmě můžete šířit celou naši nabídku kurzů i online. Odkaz na webové stránky poslat třeba e-mailem nebo sdílet na sociálních sítích. Děkujeme, že pomáháte sdílet Krista. Druhý biblický text, který budeme číst, bude ze závěru první kapitoly a bude se týkat primárně stvoření člověka. Budu číst od verše 26. I řekl Bůh, učiníme člověka, aby byl naším obrazem podle naší podoby. Ať lidé panují nad mořskými rybami a nad nebeským ptactvem, nad zvířaty a nad celou zemí i nad každým plazem, plazícím se po zemi. Bůh stvořil člověka, aby byl jeho obrazem. Stvořil ho, aby byl obrazem božím, jako muže a ženu je stvořil. A Bůh jim požehnal a řekl jim, ploďte a množte se a naplňte zemi. Podmaňte ji a panujte nad mořskými rybami, nad nebeským ptactvem, nad vším živým, co se na zemi hýbe. Bůh také řekl, hle, dal jsem vám na celé zemi každou bylinu nesoucí semena i každý strom na němž rostou plody se semeny. To budete mít za pokrm. Veškeré zemské zvěří i všemu nebeskému ptactvu a všemu, co se plazí po zemi, v čem je živá duše, dal jsem za pokrm veškerou zelenou bylinu. A stalo se tak. Bůh viděl, že všechno, co učinil, je velmi dobré. A byl večer a bylo jitro den šestý. Pavle, už celá staletí teologové diskutují nad tímhle textem, jak porozumět tomu, že člověk byl stvořený k božímu obrazu. Zazněly možná desítky, možná stovky různých pohledů, ale já se přesto zeptám i tebe, jak ty rozumíš, možná v kontextu celé té kapitoly, téhle zprávě, nebo té formulaci, člověk stvořený k božímu obrazu? Tak mě to těž fascinuje, tato téma, protože ono se to dotýká etiky. Člověk stvořený na boží obraz, to hovorí něco o tom, akou má člověk hodnotu. A jsou tu pre nás velmi dôležité dva pojmy hebrejské. Jeden je celém, to je obraz alebo socha, a druhý je demut, a to je podoba. A mnoho biblistov o týchto dvoch pojmoch hovorí ako o synonymách. Ale já ja nie úplně úplne presvedčený o tom, že majú synonymický význam. A veľmi sa mi páči napríklad pohľad Martina Bubera, ktorý hovorí o tom a vlastně dokazuje to aj tým textom, že v 26. verši je spomenuté, keď pán Boh hovorí, utvorme člověka na svůj obraz a na svoju podobu. A v 27. verši, kde už ten rozprávač hovorí o tom, ako to pán Boh stvoril, tak tam už zrazu o tej podobe nie je reč. Iba ten, iba ten obraz. A ako by ho to vedie k myšlienke, a mně sa ta myšlienka velmi páči, že člověku, je ten boží obraz daný. Na tom nič nedokážeme zmeniť. Ale ta podoba, to je niečo, k čemu my máme zpět. To je něčo, o čo hmm. sa treba usilovat. A ono naozaj, my to môžeme počuť aj v té hebrejčině, v tých výrazoch, lebo člověk je Adam. On je stvorený zo zeme, to je Adama. A počujeme tam to adm, ten koreň slovesný od slovesa podobať sa". Čiže človek ako keby je stvorený pre ten účel, aby sa podobal Pánu Bohu. A keď sa pozrieme zase na to prostredie, keď si uvedomíme, že túto knihu písal Mojžíš a že to písal vlastne v dobe, keď Izraeliti putovali z Egypta, tak pre nich tiež nebolo neznáme to, že člověk je stvorený jako Božia socha. V Egypte niečo také existovalo, ale s tým rozdielom, že v Egypte Iba faraón, iba král bol Božou sochou. Ostatní ľudia nie. A podobne aj v Babylone, tam dokonce mali dvojstupňové stvorenie. Bohovia najprv stvorili ľudí ako otrokov, ktorí im mali ulehčit z ich namáhavej, ťažkej práce, ale stále mali tí bohovia s tým problém, že museli dohliadať nad tými otrokmi, tak ešte stvorili človeka na svoj obraz, ako svoju sochu, a to bol král. A ten král mal dohlídat nad tými otrokmi. Ale v Biblii nenajdeme žiadne dva stupne stvorenia, ale všetci ľudia sú stvorení ako králi. A to dává tu hodnotu, tu úžasnú hodnotu. A dokonca pán Boh v tom 26. verši hovorí, utvorme človeka na svoj obraz, ešte skôr, než človek reálne existuje. Takže človek je Božím obrazom bez ohľadu na to, čo my k tomu můžeme dodať, urobiť, a jaké máme postavení, farbu pleti, pohlavě, nedokážeme na tom nič změnit a ovlivnit. Každý člověk má hodnotu božího obrazu, hodnotu kráľa. Děkuji, to je velice silné, velice inspirativní. Četli jsme tedy, že Bůh stvořil člověka k svému obrazu, ke své podobě, ať použijou oba ty výrazy. A pak pokračuje ten text, že mu dává určitý úkol. A tam se objevují termíny, které nás mohou trochu překvapovat, protože nad vším stvořením čtuli správně má panovat, vládnout. A tady jsem vždycky váhal, co s tím má to být. Opravdu ten pán tvorstva, jak to někdy říkáme, kterému všechno tady slouží? Uh, má to být pán tvorstva, <laughs> ale uh, je pravda, že to panování, my častokrát vnímáme v souvislosti s tím, aké panovanie existuje na této zemi. A žiaľ, to nie je to panovanie, které myslel Pán Boh. Protože vládci tohto sveta a žiaľ aj my ľudia, keď jsme to vnímali takýmto spôsobom, tak sú skôr vykoristovateľia. A ono sa to prejavilo aj na tej prírode. My dnes to prežívame, globálne oteplovanie, všetky ty problémy a pohromy, které jsou, jsou v dôsledku toho, že my jsme zneužívali tu prírodu. Vládli jsme iným spôsobom, než sme mali. Pre nás je tu velmi dôležitý ten text v druhej, v druhej, kapitole. A je to v 15. verši. Hospodin Boh vzal človeka, umiestnil ho v zahradě Eden, aby ju obrábal a strážil. A toto nám něco napovedá o tom panování. Co to je panovat? Obrábat a strážit. A tu si můžeme uvědomit to, že to vládnutie v tej božej perspektíve je úplně opačné, jako v tej našej lidské. Ten, kdo je na nejvyšší pozici, vládne tím, že slouží. Hmm. Čiže pán Boh je vládca všetkého, tak on aj nejvíc slouží, lebo bez jeho služby, bez jeho vládnutia by nič neexistovalo, nič by nefungovalo. Aněli jsou nazývány jako služobní duchovia v Biblii. A člověk, jako koruna tvorstva na zemi, mal tu zodpovědnost sloužit, zpravovat, starat se o to stvorení. Děkuji Vám. Přidám, možná už jenom poslední otázku. V té první části jsme mluvili, co ten text nám říká o Pánu Bohu. Teď jsme se trochu více zaměřili, co se můžeme dozvědět o sobě, o své identitě a poslání. Možná kdybychom to tedy měli zhrnout. Co podle tebe je takové to hlavní poselství té celé zprávy, nebo snad i dvojí zprávy hmm. o stvoření? Případně proč je umístěna tahle zpráva právě na začátek celé Bible? My jsme se už na semináři učili na uh, starom zákoně, že pro židou to, co je nejdůležitější, je na prvom městě. A ja by som preto povedal, že aj tu je najdôležitejší hneď ten úplně prvý verš, ktorý vlastně hovorí o tom, že je tu pán Boh, ktorý je od počiatku. Vlastně počiatok ani nemá. Ten počiatok máme my. A všetko ostatné, čo existuje vo vesmíre, je ním stvorené. A je to pre nás velmi dôležité aj vzhledem na tuto knihu Bibliu, protože no, tento prvý verš nám dává svetonázorovú perspektivu. A jakým způsobem tu Bibli čítať? Kde je Pán Boh a kde jsme my vo vztahu k Němu? Děkuji. Jsem rád, že při tom našem prvním setkání nad zprávou o stvoření na začátku knihy Genesis si nás mohl provázet a budu se těšit, že i když budeme dále pokračovat touhle zajímavou knihou, že tu budeš s námi. Ještě jednou díky. Bylo mi velkou ctěvou a potěšením. Společně jsme dnes otevřeli knihu Genesis. Začali jsme s právou o stvoření, která je hned tím prvním. A mohli jsme přemýšlet nad tím, jak se nám představuje Pán Bůh. Jako někdo, kdo je úžasný, velký, milující, kdo touží po tom, aby vše, včetně našich životů, bylo krásné. A tak jsme vlastně možná tolik ani nemluvili o samotném stvoření, jako o velké boží dobrotě a také o tom, jak náš život může být naplněný, když ho budeme žít v souladu s Pánem Bohem. A to je něco, co bych každému z vás Moc přál. Když se setkáme příště, budeme dále pokračovat v knize Genesis a budeme přemýšlet nad tím, co bylo dál. Všechno začalo jako velmi dobré a přesto do toho přišel temný stín, který vidíme kolem sebe až do dnešních dnů. Jaký ten stín to byl a jak Bůh na věci reaguje? Nad tím se zamyslíme při našem příštím setkání. Do té doby ale můžete ještě více přemýšlet nad tím, o čem jsme mluvili dnes. Navídnu vám klasicky dvě otázky, které vám můžou možná pomoci při promýšlení poselství prvních stránek Bible. Mluvili jsme o tom, že dobrý Bůh stvořil všechno velmi dobré. Zkuste se sami zamyslet, popřemýšlet, co v tom dnešním světě, který už je žil poznamenaný hříchem, bolestí i smrtí, vám stále ještě svědčí o úžasném a dobrém Pánu Bohu. A druhá otázka, co pro vás osobně znamená, že jste byli stvoření k Božímu obrazu? Jak se to projevuje ve vašem každodenním životě? Přemýšlejte, nechte se Božím slovem inspirovat, promítejte to do svého každodenního života a my se budeme těšit, že se příští týden s vámi znovu setkáme. Do té doby Pán vás provázejí.